tady Korejmach, mám pro vás nové video a tentokrát na téma knihy pro začátečníky, což je otázka, na kterou se mě ptáte obrovsky často v komentářích, v mailech a tak dále. A proto jsem si tady připravila takový sloupeček knih pro začátečníky, které mám v mojí knihovně, i když bych vám určitě chtěla uvést ještě nějaké další. A jelikož si můžete všimnout, že jich není úplně málo, tak toto video možná trošičku protáhneme a tudíž si můžete udělat nějaký ten čajík nebo si připravit poznámkový blok, abyste si mohli zapsat některé jejich názvy. A tyto knížky jsou všechny vhodné jakožto první knížka, ale úplně na začátek bych určitě vás chtěla upozornit na to, že ve chvíli, kdy si přečtete jednu knížku o čarodějnictví, tak se určitě nestáváte automaticky čarodějnicí. Určitě je potřeba načíst si toho více a srovnávat různé zdroje zároveň se svojí zkušeností. Takže jedna kniha z tohoto sloupečku vás neudělá perfektní čarodějnicí a zároveň každý ten autor má trošičku jiný přístup, takže se může stát, že některý přístup vám sedět nebude, jiný by vám seděl třeba lépe, takže zároveň bych čarodějnictví po první knize nezatracovala. A co tady mám, jsou 4 knížky, které vyšly od českých autorek, pak tady mám jednu knížku v angličtině, která je poměrně nová, a pak tady mám další 4 knížky, které jsou v podstatě už docela klasika a chtěla bych vám tedy uvést ještě nějaké další autory. U každé té knížky, aby to nebyl jenom jako můj pocit z této knihy, aby to bylo trošku objektivnější, bych vám chtěla přečíst nebo zjistit, z jakého roku nebo jakého roku ta kniha vyšla, jelikož si myslím, že to je hodně důležité a za chvilku se dostanu k tomu proč. A taky bych vám chtěla přečíst něco málo vždycky z obsahu té knihy, abyste si dokázali utvořit představu, jak vlastně ten celek funguje, jestli je to ta vaše vlna, co by vám ta kniha mohla přinést. A rok vydání těchto knih si myslím, že je velice důležitý proto, protože když se podíváte online a budete si hledat první knížky o čarodějnictví, ty nejlepší knížky pro vstup do nějaké pohanské spirituality a tak dále, tak obvykle narazíte na 2 až 3 knihy, které jsou 20 let staré. A na žádné novinky, na žádné nové knížky. A myslím si, že tyto staré knihy nám můžou přinést spoustu skvělého, spoustu skvělých vědomostí a předat nám zkušenosti a další věci. Ovšem, v aplikaci na současnou dobu je možná trošičku lepší zvolit něco, co je novější, co má novější nádech, novější přístup, stejné myšlenkové pochody a stejný mindset jako mladá generace, třeba řekněme druhá generace pohanů v České republice nebo čarodějnic v České republice od revoluce. A tudíž zde tady chci uvádět právě ten rok toho, kdy daná kniha byla vydaná. Zároveň ale bych chtěla upozornit, že si myslím, že ty úplně nejnovější knížky můžou být skvělou startovní čárou pro dnešní třeba teenagery nebo ty, kteří začínají s čarodějnictvím ve věku mezi 11 až 18 lety, což je takový obvyklý věk, kdy začínáme s čarodějnictvím. Nicméně pokud jste staršího věku a chcete začít s čarodějnictvím, možná právě některá z knížek, které vyšly dříve, vám bude více nakloněná, bude to více ten váš styl toho, jak je to psané, podané a vnímané v podstatě v tom kolektivním vědomí té doby, kdy ta kniha vyšla. A nejdřív asi uvedu ty autory, které tady mám poznamenané, abych na ně nezapomněla. A těmi autory jsou Scott Cunningham, jehož především keltská přírodní tradice Wicca si myslím, že je hodně chválená kniha, která může být dobrým vstupním materiálem do Wicky a do pohanství, do pohanského typu čarodějnictví, hodně spojeného s přírodou a s výrobou věcí, s výrobou různých olejů a s výrobou různých pokrmů třeba. A hodně taková jako korespondenční magie, magie, která je zaměřená hodně na symboliku různých rostlin a různých kamenů a různých kadidel a olejů a tak dále. A ta by mohla vám vyhovovat. V Polsku je to jedna z nejčtenějších knih pro začátečníky, pro vstup do čarodějnictví, nebo přinejmenším byla před těmi 10 až 20 lety, tak byla hodně, hodně populární. A Scott Cunningham si myslím, že je takový jako dobrý základ, dobrý úvod, určitě byste si od něj alespoň jednu knihu měli přečíst, ale pro mě to není úplně můj šálek kávy, není to úplně můj autor,
ale podává věci příjemně, jednoduše. Jediná výtka k němu by byla asi, že v jeho knihách se opravdu neustále opakuje to samé. Takže jednu knížku od Cunninghama si přečíst určitě doporučuji, ale nemusíte číst celé jeho obrovské spletité dílo. A je to jeden tedy z autorů, kteří už jsou poněkud starší, už je po smrti. A další autorkou, kterou bych chtěla uvést a která si myslím, že je dobrá do začátku, je Ellen Dugan, od které já mám třeba některé knihy, které už jsou jakoby konkrétně na některý typ magie. Nevím, jestli vydala nějakou knížku, která by byla základní knihou o čarodějnictví, se kterou byste mohli pracovat, ale určitě se můžete po této autorce porozhlédnout a podívat se také na některé z jejich děl. Je hodně jako zaměřená na bylinkaření a na magii země a na spojení s přírodou. A takže opět je tam taková ta bylinkářská, přírodně, tradičně, babsky léčitelská složka právě u ní. A poslední kniha, kterou bych chtěla zmínit ještě teďko na začátek, předtím, než se pustím do knížek tady, je knížka poměrně nová a je to knížka nazvaná Wikipedie. A to je knížka od Robbins and Greenway. A já se musím přiznat, že jsem ji nečetla, že jsem pouze si prolistovala její obsah a nepořídila jsem si ji proto, protože už všechny informace mám v ostatních knihách, kromě jedné kapitoly. Tato kniha se zaměřuje také na práci s mobilním telefonem, s iPadem, s různými aplikacemi mobilními, s těmito věcmi, které už jsou jako hodně moderního věku a je to právě knížka dosti čerstvá, která si myslím, že může docela polopaticky představit některé začátečnické věci, obzvlášť hodně, hodně mladé generaci. Takže tu si myslím, že bych mohla taky doporučit, ale sama jsem ji přesně nečetla. A zároveň, proč jsem ji chtěla zmínit, je to, že minimálně v angličtině k ní vyšla ještě jedna knížka. Mají stejný styl desek a stejnou velikost. A ta druhá knížka je Kniha stínů, která je tvořena jako krásný deník, do kterého si můžete zapisovat svoje rituály a svoje kouzla. Takže tohle je to kombo těchto dvou knížek dohromady, které se určitě tě dají sehnat na Book Depository v angličtině. Wikipedia, ta knížka s teorií se dá sehnat i v českých knihkupectvích v češtině, tak ty si můžete pořídit pro začátek. Si myslím, že to je takový jako hezký mít knihu teorie a pracovní sešit, i kdyby měl ten pracovní sešit být v angličtině, jelikož tam zase tolik toho textu není, tam si můžete tvořit ty texty svoje. Takže ty jsem chtěla určitě uvést na začátek něco trochu ze starší klasiky a něco novodobého. A teď se tedy pustíme do toho, co máme tady. Čarodějnický slabikář od Marcely Košenové 2003. A obsahuje úvodní slovo, být čarodějnicí není snadné, co je třeba k čarování. Čarodějnický slabikář, úplněk a jeho vliv na čarování, kolo čarodějnického roku, čarování v magickém kruhu, kameny a jejich tajemná síla, afrodiziaka a čarodějnické bejlí, malý čarodějnický receptář, amulety, magická síla vložená do nápisu, čarování na lásku, sexuální magie, čarování na přátelství, čarování na peníze, čarování na práci a klidné pracovní vztahy, výklad budoucnosti ze žolíkových karet, kostky, čarodějnice prosím tě, závěrem epilog a použitou literaturu. Tak, použitá literatura zde je McCoyová, Keltské mýty a magie, nakonečný lexikon magie a opět nakonečný magie v historii, teorii a praxi. Což určitě nakonečného bych mohla také doporučit, ale třeba až pro pokročilejší studium. Je tady hodně, hodně kouzlení, hodně takových těch malých rituálů, spíš než oslavných, na nějaký náš záměr, na uskutečnění nějaké naší vůle. Takže řekla bych, že je to takové to babské čarodějnictví v této knize. Další knížkou, kterou tady mám, je kniha, kterou bych možná asi doporučila úplně ze všech nejvíc. Tu prostě úplně miluju, je to hubená knížka, krásně ilustrovaná, krásně strukturovaná. A je od Liliany Fibigerové a jmenuje se Slabikář magie. A vyšla v Albatrosu v roce 2006. Je tady ještě uvedená poznámka pro čtenáře od 12 let, což je úplně super. Takže od 12 let pustit se do téhle knížky, pecka. Vyšla k ní ještě druhá knížka, která se jmenuje Abeceda věštění. Ta je skvělým doplňkem, pokud se chcete pustit právě do věšteckých metod. A co tady máme v obsahu? Je
úvodní slovo opět, pak zde máme čarodějnice a její zásady, povídání o astrologii, o energiích v nás a o tom, co jim prospívá. Naprosto perfektní kapitola. A jak se procvičit, posílit a ochránit. A magická síla Luny a jak ji využít. Barvy a jak s nimi kouzlit, amulety, talismany a inspirace pro jejich výrobu a pak je zde pohádka na rozloučenou a použitá literatura. A v použité literatuře máme Shalila Sharamon, základní kniha o čakrách, nakonečný lexikon magie, Edgar Cayce Tajemství lidské aury, Catherine Obigerová encyklopedie astrologie, Nicholas J. Saunders mýtická síla zvířat, Paubnerová a Pop, neznámá moc Luny. Takže na tyto knížky potom můžete těmito knihami navázat na tuto knihu, pokud byste chtěli jet v té její energii nebo v tom jejím stylu. Krásně je ilustrovaná, jak už jsem uváděla, je tu skvěle právě vysvětlená různá práce s energiemi, což se mi hrozně moc líbí, jsou tady různé typy, máte tady čakry, opravdu ta práce s meditací, s vlastním středem a s energiemi je tady velice, velice dobře probraná a zároveň tady máte korespondence barev a další tipy na to, jak vlastně kouzlit s různými věcmi a jak využít i symboliku planet. Takže to je další knížka, kterou si myslím, že bych mohla určitě hodně, hodně doporučit. A pak tady mám od Zuzky Antares Malá škola čarodějnictví, což je kniha další, která je dost, dost skvělá. A opět je to celkem hubená knížka, na které můžete krásně založit svoji praxi. Vyšla 2004. A Úsvit čarodějnictví, proč být čarodějnicí, kořeny čarodějnictví a tak dále. A pak je zde Malá škola čarování a něco o pomůckách, o talismanech, o čase pro kouzlení a kouzla a rituály a tak dále. A pak jsou zde tabulky vlivů, takže tabulky vlivů se můžou skvěle hodit a v případě, že si potřebujete rychle dohledat nějakou korespondenci třeba nějakého kamene nebo časy nějakých různých svátků. Je tady také kapitolka nebo podkapitolka Je mi 11 a jsem začínající čarodějka, což je úplně další úžasná věc pro hodně mladé lidi a je to opět tedy kniha, kterou lze doporučit jak mladým začínajícím čarodějkám, tak i tím, jak je napsaná, tak bych ji určitě doporučila i dospělým čarodějnicím. A můžete poté pokračovat dále opět ve studiu od Zuzky Antares, jelikož najdete ji online, najdete ji v Brně vyučovat čarodějnictví, astrologii a tak dále, takže případně tarot, takže můžete se opět vydat touto cestou, pokud vám bude vyhovovat. Opět bych tady řekla, že to je čarodějnictví více tradiční, než že by to bylo čarodějnictví tak silně pohanské a oslavující přírodu. Na druhou stranu si myslím, že zároveň je to skvělý základ i pro ty z vás, kteří chtějí pracovat s ceremoniální magií. Takže pokud chcete pracovat s ceremoniální magií, ale zároveň s čarodějnictvím, tak tahle ta knížka může být vaší první knihou. Pak tady mám další knihu od české autorky, od Jenny Novak, Čarodějkou snadno a rychle. Přiznám se, že tuhle tu knížku jsem nečetla, byla mi doporučená, ale stále jsem se k ní ještě nedostala a může to být tím stylem, jakým je psaná, že to není tolik strukturované, jako jsou třeba ty tři knihy před tím, ale že to je více takové, řekněme, příběhové. Vyšla nám v roce 2010 a obsah je rozdělený na tři části zde, o těle, o duši a pak praktická magie. A v každé té části máme podkapitolky, takže o těle a taky trochu o duši. Já se sobě líbím, objednáváme si skvělé tělo, a nemáte vetešnictví v hlavě, čarodějnice nestárnou a tak dále. Je to zaměřené hodně na sebelásku a práci se svým zevnějškem, řekněme. O duši a taky trochu o těle. Nebeský počítač pro pokročilé, to divné slovo karma, náhody, které se nedějí náhodou, takže spojení, řekněme, s nějakými vesmírnými energiemi bych u tohoto očekávala. A praktická magie všedního dne a neb vstupte do očemny čar a kouzel obsahuje. Láska je láska, válka nebo mír a neb vztahy mezi námi. Zdraví nemocní, ta má dukáty a neb penízky, prašule, prachy. Magická všeho chuť a neb ode všeho trochu. Nikdo není moc starý na Harryho Pottera. A co dál? Nemáte si s kým hrát. Takže
Toto, nebo ta třetí část, je hodně už zaměřená na praktická kouzla z Harryho Pottera, zde jsou převedené do reálné aplikace Ridiculous, Expecto Patronum nebo Reparo, kdyby vás zajímaly tyto. Takže to je další kniha pro začátečníky, kterou ovšem nevím, jestli můžu doporučit, jelikož jsem ji sama nečetla. Teď se přesuneme do anglicky mluvících sfér. Zde mám knihu Vika od Harmony Nice. Harmony Nice je jedna z dosti úspěšných youtuberek a je jí často vytýkáno to, že je to estetická čarodějnice, že spíš než, že by byla čarodějnice, tak umí tu estetiku, umí vám nahodit tu atmosféru čarodějnickou, že se cítíte jak v Sabrině, nebo že se cítíte jako ve filmu s čarodějnictvím. Takže za to je hodně kritizovaná, nicméně její knížka je úžasným vstupem do tématu. Ona krásně vysvětluje hned na začátku terminologii, vysvětluje rozdíl Wicca, čarodějnictví, pohanství a další věci a také se hodně zaměřuje na péči o duši a o kreativitu a o jednoduše péči i o ostatní lidi, o to být jakoby hodným člověkem. Takže to se mi hodně, hodně líbí. Vyšla v roce 2018 a obsahem je My Story, Introduction, Wicca for a Modern World. Part 1, What is Wicca? A zde právě máme tedy rozdělení čarodějnictví, Wicky a pohanství, něco o věštění, něco o přírodě, něco o morálce nebo o morálních zásadách, o magii, různé wiccanské větve, něco o knize stínu a o božstvech. Why explore Wicca? A tady ta kapitolka je právě úžasná. Mental health benefits, meditation, self-care, creativity, kindness. Všechny tyhle ty věci, které já považuji za jádro dnešního čarodějnictví, kromě té sabatní a kouzelné a magické praxe, tak ta péče o duši je tady úžasně rozebraná a zároveň jednoduše a stručně. How to get started? Tady máme už něco o pomůckách, oltářích, kouzlech, a nějakém tom načasování, barvy, krystaly, bylinky, taková ta klasika, abeceda astrologie, malé změny a tak dále. A dále zde je také small changes. Wicca, when others don't accept your faith, Wicca on the sly, city weekends, small spaces, finding a coven. Takže ten závěr té knížky je úžasně zaměřen zároveň na takové ty běžné potíže současné mladé čarodějnice ve světě. Takže když nemáte prostor pro čarodějnictví, když nevíte, jestli by ostatní to přijali, když žijete ve městě a ne v přírodě a když hledáte coven a tak dále. Takže tohle si myslím, že je úžasná knížka pro začátečníky, ač zatím tedy jenom v angličtině. Dále tady máme učebnice čarodějnictví a magie od Tay, což je německá autorka. A tato knížka má podtitul Staré rituály a tradice Wicca v praxi. A vyšla tady v Německu v roce 2006 a hned 2007 byla u nás přeložená. A já jsem z ní čerpala jenom trošku v rámci mé praxe, nicméně je koncipovaná velice, velice zajímavě. Jedná se o ucelenou učebnici 3 stupňů se sebezasvěcovacími rituály. A tyto 3 stupně jsou tedy stupni do eklektické Wicky a obsah jejich je následující. První věc, která vás asi hned zarazí, je ta, že první učební rok začíná o embulku, začíná v únoru. Jednoduše, pokud si pořídíte knihu v červenci, tak byste měli v podstatě půl roku čekat, než ji začnete používat, což si myslím, že je trošičku mínus. Co je plus, je, že během toho prvního učebního roku vás provází vlastně, nebo s vámi studuje Gabriele, která posílá zprávy své učitelce, která vás provádí těmi lekcemi. První učební rok tedy obsahuje 12 lekcí podle jednotlivých měsíců a v nich jsou zahrnutá základní pravidla, meditace se živly, uvedu jenom příklady, jelikož ten obsah je tady hodně podrobný, koření a byliny, léčivé byliny, nějaké ty úkoly vždycky k každému tomu měsíci, magie a luna, oslava jednotlivých svátků, jídelníček lásky, letní menu pro hosty, takže
práce s určitou milostnou magií a s jídlem, s pokrmy, energetická práce, slavnost plodů, meditace, vizualizace, totemová zvířata a totemy. V čarodějné říši přírodních duchů se nacházíme okolo Samhainu, takže všechny ty lekce jsou opravdu spojené s tím kolem roku. Další úkoly tarot a budoucnost a dále pokračování v tarotu v té 12. lekci v posledním měsíci prvního učebního roku, což by měl být leden. Pak druhý učební rok začíná opět v únoru o krystalech a drahokamech, o snech, měsíc zemní i vnitřní očisty, něco o bohyni, o astrologii, poté se hlouběji dostáváme do astrologie a stále zde vidím, že i zde je tedy zpráva a měsíční hlášení od Gabriele a pokračujeme v astrologii docela, si myslím, do hloubky, jelikož té jsou tady věnované hned 3 měsíce tedy. A poté dobré naplánování je polovičním kouzlem, takže si myslím, že poté se tady aplikuje ta astrologie a pokračuje se dny v týdnu, ročními dobami, takže hodně práce s časem. Zaříkadla, práce s kyvadlem, pentagram, všechno pro krásu, aromaterapie a další věci jsou tedy spojené s tím druhým ročníkem. A třetí učební rok je zaměřen na astrální a duševní cesty, šamanské cesty, telepatii, čarodějnický let, anděle, aurasoma, trans, spojení s přírodou, čarodějnice, živočichové rostliny, ryzí a čistá příroda, a tak krásně se to zelená, reinkarnace a předchozí životy, bádání v minulosti a pak tedy se dostáváme dále k moci zvuků, slov a čísel, k numerologii, k čarodějce a jejímu tělu, takže se dostáváme k té fyzické části nás, stejně tak jako k nějaké té duševní. A aby se čarodějce dobře dařilo a na závěr je tady závěrečná zkouška. Na konci knihy jsou také rituály pro každou příležitost. Dále budeme pokračovat deníkem čarodějky od Selen Silverwind, což je další z mých hodně oblíbených knížek. Podtitul má Zaklínadla, kouzla, lektvary a čáry, magický receptář a vyšla v roce 2010. Tahle ta knížka je úžasná pro ty z vás, kdo nechcete číst dlouhé texty, a kdo máte hodně třeba fotografickou paměť a lépe se vám pamatuje, když máte něco tak nějak jako strukturalizovaně udělané jako koláž nebo jako obrázky. Můžete se tady podívat na několik příkladů. A je to kniha, která má hodně, hodně odkazů na různé korespondence. Hodně v ní najdete právě k těm úplně nejzákladnějším korespondencím a symbolice právě barev. Najdete v ní taky hodně příjemné zpracování božstev. Máme tady nějaké ty bylinky, planetární dny a hodiny. Opravdu ten úplný základ tady krásně najdete. Zde máme keltská božstva třeba. Vždy velice stručně o každém tom daném božstvu několik slov, poměrně přesně a úderně podané, takže to se mi hodně líbí. A pak zde na konci máme i převedení tedy těch jednotlivých znalostí do kouzlení a tady máme krásnou tabulku součástí kouzel a další podobné věci. A najdeme si ještě obsah, abych vám ho stejně tak jako u všech ostatních uvedla. Hned na začátku máme osvětlení, co je to magie. Je tady velice stručně popsán rozdíl mezi čarodějnictvím, pohanstvím a vikou. Čarodějka anebo vikan a pohané, takže to tady najdete také. Druhy magie, přírodní, obřadní, lidová a souhlasná magie. A pak je zde něco o etice čarodějnictví a následně už pokračujeme magický soulad, což jsou právě všechny možné korespondence a spousta různých božských panteonů. Pak jsou zde magické a věštecké pomůcky, jednotlivé věci, které vám můžou pomoci při vašem rituálu a zaměřuje se zde autorka také na tarot, runy, věštění z koule a právě onu astrologii. A na závěr právě ona kouzla, zaříkadla a lektvary. Co se hodně hodí, je rejstřík, který na konci najdeme. A jelikož si můžete jednoduše a prostě, rejstříky jsou úplně úžasná věc, najít třeba jméno božstva, nebo nějaký kotlík, třeba nějakou pomůcku, nebo třeba čakry, nějakou věc, která je spojená s energií, nebo nějakou korespondenci a hned si dohledat k tomu stránku a zjistit, k čemu vlastně daná věc vám může posloužit v rituálech. Takže
Další knížka, která si myslím, že se hodně hodí, i když nemá v podstatě žádnou takovou tu omáčku, tak sobě stále nese nějakou příjemnou magickou atmosféru. Další knihou, kterou tady mám, je slavná a starodávná kniha Stínů pro vědmy a čarodějnice od Silver Ravenwolf, což je kniha, která opravdu je slavná, i když asi není úplně starodávná. A vyšla v roce 2003, přesto si myslím, že není úplně zastaralá, že je stále docela použitelná. Údajně ve své původní anglické verzi, respektive americké verzi, tak by měla být trošku lepší kvality. Zde se občas tak jako mineme některými informacemi a především co se týče historie čarodějnictví, tak tam občas něco plave, i když Silver Ravenwolf v děkování uvádí Ronalda Hutna, který je vlastně akademikem na poli právě historie čarodějnictví, takže si myslím, že by měla mít v tomto trošičku možná více jasno, ale v tom ta kniha trošičku pokulhává. Nicméně je to velká encyklopedie v podstatě, která opravdu zahrnuje obrovské množství informací, typů a věci, které v jiných knížkách nenajdete, jako třeba negativní vlivy esbatu, jakým věcem se vyhnout při esbatu. Přičemž většina knih vám řekne, jaké věci dělat. Tato kniha vám řekne, co dělat a taky, co nedělat při těch esbatech. A myslím si, že je celkem nadčasová tím, že se zabývá i velice jemně podanými informacemi o válce, o nebezpečí různých sexuálních chorob a o dalších věcech, které postupně člověk v dospívajícím věku by měl začít nějakým způsobem chápat, takže i tyto věci zde tato kniha naťukává. A co je úplně úžasné, je to, že jednotlivé kapitoly jsou oddělené zde tímto zabarvením, takže je můžete mnohem snáze najít. Jednotlivé kapitoly představují jednotlivé stíny a opět obsah je velmi, velmi obsáhlý, takže vám přečtu jen několik jakoby základních informací z něj. Část první je o stínech náboženství a obřadů. Je zde požehnání, vzývání bohyně, otevírání kruhu, svaté přijímání, kužel síly, příběh vzniku, esbat, bohové, bohyně a panteony, zelený muž, skupinová mysl a koven, vzývání a vyvolávání, modlitba, otevírání čtvrtí, rituál, sabaty, obřad hledajících, duchovní průvodci a andělé, koloroku, princip čarodějnictví a aneb Vikan Rede, čarodějnická pyramida. Druhá část sebou nese stíny nástrojů a pomůcek, takže zde najdete jednotlivé pomůcky, které se můžou hodit pro vaši praxi. Poměrně podrobně popsané, velmi pěkný výčet docela značného množství pomůcek, mezi kterými jsou třeba i trojzubec a berla, což jsou věci, o kterých běžně se nedočtete. Dále třetí část obsahuje stíny odbornosti a dovedností. Prohlášení, almanachy, zvířata a v podstatě jejich korespondence, astrální projekce, astrologie, aura, dýchání, čakry, věštění, proutkaření, sny a vize, zdraví a léčba, byliny, kouzelné amulety, meditace, měsíc, čtení z ruky, pentagram, powwow, paranormální jevy, psychometrie, reiki, runy, věštění z koule, zaklínadla, tarot a tím tato část končí a následuje část čtvrtá, stíny kouzel a zaklínadel, takže kouzla a tipy na jednotlivé praktické věci. Alchymie a její historie, jak nad i pod, smaragdová deska je zde také uvedená, astrální nepříjemnosti, svázání nebo odstranění, žezlo Heroldovo neboli Kadukeus, zaklínadla, očištění, posvěcení a aktivace, barvy, korespondence, živly a jejich korespondence, sféra živlů, živelné bytosti, elfové a víly, farmaření a zahradničení podle almanachu a měsíce, drahokamy a kameny, magie, okultní znaky, symboly a kouzelné abecedy. A dále zde jsou nějaké ty talismany a amulety, a tetragram neboli čtyřpísmené slovo a strom života. Poslední část, část pátá, stínů, magie a každodenního života, se zabývá právě věcmi, které jsou
více už propojené nejen s tou posvátnou praxí, ale s běžným životem. Takže akné, činy, vztek a konflikty, vojenská služba, krása, šikana, schůzky, rozvody, poruchy stravování, nepřátelé, přátelé, harmonie, domov a rodinný krb, domácí cvičení, vězení a vazba, zaměstnání, právní záležitosti, zaříkadlo na uzamykatelné schránky, láska a romantika, peníze, rodiče, nátlak vrstevníků, fyzicky postižené čarodějnice, ochrana, problémy ve škole, sex, nakupování, pronásledovatelé, sebevražda, válka a na závěr je zde strom čarodějnické síly a nějaké to slovo závěrem. Takže si myslím, že tato knížka, i když k ní mám spoustu výhrad, tak ty výhrady vznikají z toho, že je právě natolik objemná, že asi nebylo úplně v moci oné čarodějnice plně obsáhnout nebo plně uspokojit úplně každého čtenáře, ale myslím si, že stále je to validní knížka i pro začátečníka a že je to jedna z mála knih, ke které už potom nepotřebujete tolik dalších knížek. Spíš ty knížky potom potřebujete v tom energetickém smyslu a v tom smyslu filozofickém a spirituálním, než že byste je potřebovali ve smyslu korespondenčním a nebo ve smyslu tvorby kouzel. To si myslím, že obsahuje dobře. Ještě jedna poznámka, kterou bych k ní dodala, je ta, že božstva zde nejsou úplně propracovaná, takže po těch bych se asi podívala někam trošku jinam. Poslední knihou, kterou tady mám a pro kterou si tady udělám prostor, je Velká modrá, velká učebnice čarodějnictví a magie od Raymonda Buckland'a. Tato knížka u nás vyšla, nebo já mám kopii z roku 1998 a původní její anglická verze vyšla v roce 1986, takže dámy a pánové, je starší než já. A to si myslím, že je hlavní nevýhodou této knihy, i když je to klasika a i když většina českých čarodějnic říká, že tohle byla jejich první kniha. První lekce – historie a filozofie čarodějnictví. Druhá lekce – víra. Božstva, reinkarnace, váš oltář. Třetí jsou nástroje, oděvy a jména. Takže různé pracovní nástroje, je tady docela zaměření na nástroje, které si myslím, že nejsou úplně prakticky použitelné a které jsou spíš symbolické právě přímo ve vikanské tradici. Čtvrtá lekce, zahájení, rituály přechodu, kruhy, samozasvěcení, zasvěcení sabatu, ta určitě je velice zajímavá. Pátá lekce, sabaty a rituály. Je zde také zaměření na hierarchii a kněžství, což dnes si myslím, že už je úplně jako je rozplynuté. Šestá lekce, sabaty, respektive velké sabaty. Sedmá lekce, meditace, sny a malé sabaty. Osmá lekce, manželství, narození, smrt a čerpání informací. Devátá je o věštění, tedy tarot, křišťálová koule, saské hůlky. Chiromantie, čtení z čajových lístků, numerologie, astrologie a věštění z ohně. Desátá lekce, bylinkářství. Docela si myslím hezká, zajímavá lekce se spoustou men pro bylinky, které jsou jako taková ta žabí noha a podobně. A taková ta ala jména. A 11. lekce je zaměřená na magii. Kruh, kužel síly, tanec a zpěv. To je opět součást, která je velice zajímavá. Je zde také provázková magie, svíčková magie, sexuální magie, zavazující kouzla a tak dále. A 12. je o síle psaného slova, runy, ogamová abeceda, egyptské hieroglyfy a další abecedy. Docela pěkný přehled tato kniha obsahuje. Je tady dalších několik abeced, andělská, piktská a tak dále. A nějaké ty talismany a amulety a tak dále. 13. lekce je o léčení, o auře, barvách, drahých kamenech, loutkách, zvířatech, rostlinech a pozitivním myšlení. A 14. pak jak začít. Sestavování rituálu, strážci věží, šetrné sdělování informací a tak dále. 15. lekce, samostatně působící čarodějnice a pak následuje závěr. A je tu několik dodatků, první z nich je tradice a denominace čarodějnictví a jsou tady jednotlivé typy wiki, které existovaly v té době
především v Británii, případně trochu v Evropě a trochu v Americe. A další dodatek je se zkušebními otázkami, takže to si myslím, že stojí za to si projít potom tu cvičebnici jakoby zpátky. V C-čku, v dalším dodatku jsou odpovědi na zkušební otázky a na závěr je tady hudba a popěvky, včetně, myslím si, i notového zápisu. Takže opravdu můžete se naučit různé zajímavé čanty právě pomocí této knihy. Takže určitě bych ji úplně nezatracovala, ale tentokrát už bych asi, nebo v dnešní době už bych ji asi nebrala jako první knihu. Brala bych ji po několika prvních základních knihách o čarodějnictví jako velmi důležitou knížku ke zjištění, zda je pro vás tradice Wicca to pravé. V takovém tom starším původním tradičním smyslu. A takže to by byly všechny knížky, které jsem vám chtěla představit jako knihy pro začátečníky. Myslím si, že jich bylo 12, takže doufám, že jste si video užili. Trošičku jsem se pokusila ho prostříhat, aby nebylo tak moc dlouhé, aby v něm byly jenom ty důležité informace. A pokusím se vám také napsat pod video vždycky danou stopáž, vždycky minuty k tomu, kdy jsem představovala určitou knihu, abyste se v tom mohli snadněji orientovat v tom videu. A budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.